co pro masky čaj a kávu vaří a skvělé koblížky smaží. K našemu panu starostovi teď velkou prosbu máme, o obecní právo ho požádáme. A tak hola hola, hej, začne masopustní rej. Pane starosto, prosím vás, předejte nám právo nad obcí. Tak já, starosta obce naší, přišel jsem vás pozdravit a taky se s váma trochu pobavit. Jednu povinnost však mám, vám teď, milí maškarádi, vládu nad obcí předat. Zde právo obecní, jehož moc skončí minutu po půlnoci. Po obci se teď vydejte a jen dobré kousky dělejte. Jeste, popíjejte, babkám faldy provětrejte. A po skončení průvodu vypijeme tady tu hospodu na panuška. Děkujeme starostovi a právo je naše. A vyrážíme. Thank you.
Jenom si, ale ještě, že ne zuby, to by bylo horší. Tak pojď. Pan dědovi, aby pro něho chtěl. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.